Takže Miroslav Tůma je náš další přednášející, učí na Filozofické fakultě v Brně kurzy související s tím, jak technologie proměňují společnost, umění, myšlení a vědu. Podobně zaměřené kurzy má také na Pedagogické fakultě. Na OpenAlt chodí od roku 2008 a vždy se snaží vybírat témata, která ukazují širší společenské aspekty využívání otevřeného přístupu. Michale, vítej. Děkuji mu za slovo. Já sice nejsem Miroslav Tuma, ale Michal Černý, ale jinak to všechno sedí. A ta se už nespravitelná miskoncepce, ale to je úplně v pohodě. A já zkusím nazdílet prezentaci a pustili bychom se do toho. Tak, vypadá to, že byste všechno měli vidět. A dámy a pánové, pěkné sobotní odpoledne. Já jsem moc rád, že tady můžu vystoupit už po mnohokrát. A to téma, které já jsem si dneska pro vás připravil, tak by na první pohled možná mohlo být takové jako odtržené od open sourceové komunity. A budu poměrně málo mluvit o nějakých konkrétních open source nástrojích nebo něčem takovém. A chtěl bych možná mnohem víc mluvit o tom, jak technologie a jak otevřený přístup vlastně jako proměňuje určité části společnosti, ve které žijeme, a možná si to třeba, pokud nejsme zrovna jako akademici, a jako tolik a tak výrazně neuvědomujeme. To je vlastně jako téma, kterému já bych se teďka v těch nejbližších minutách, které mi byly dány, chtěl věnovat. To, na co já bych se chtěl zaměřit, tak je specificky to, jakým způsobem se proměňuje věc, kterou Thomas Kuhn, například Martin Heidegger, označoval jako vědecký provoz. Můžeme mluvit jako o vědě jako nějaké abstraktní činnosti, takové jako intelektuální, experimentální, a nebo můžeme mluvit o vědě jako o něčem, co se realizuje v konkrétní okamžik na konkrétním místě. Chodí tam ti lidé v těch bílých pláštích nebo v sakách a kravatách, nebo v čemkoliv jiném. A vlastně provozují ten podnik, který jsme si zvykli označovat jako věda. A ukazuje se, že to je právě oblast lidské činnosti, která je extrémně citlivá na to, jak v ní dokážeme přemýšlet o otevřeném přístupu. A to z mnoha a mnoha důvodů. A vlastně otevřený přístup je pravděpodobně jedním z nejsilnějších společenských fenoménů, který transformuje to, jakým způsobem vypadá věda v posledních 20 letech. A vlastně uvědomit se ty zlomy a posuny mi přijde velmi, velmi důležité. Možná na úvod taková jako dost složitá otázka, že jak pracuje věda, tak s kolegy jsme o tom napsali knížku, ale a to, co bych chtěl vypíchnout, tak je několik jako důležitých momentů. A pokud máte nějaký vědecký objev, obecně, tak vědecký objev typicky potřebujete jako někomu sdělovat. No a ve vědě jsme si navykli, že tu komunikaci, to sdělování toho, na co zajímavého jsme přišli, tak realizujeme typicky pomocí článků. Něco málo vychází v knížkách, něco málo vychází v sbornicích, ale v podstatě všechno důležité, jako mimo pár nějakých super speciálních vědních disciplín, tak vychází v časopisech. No a to je vlastně to je jako první důležitý bod. To znamená, jaké jsou ty časopisy, do kterých se dostávají ty naše vědecké výstupy, a jaký mají charakter, a jakým způsobem se v nich publikuje a kdo je vlastně může číst. Když se zase koukneme do historie, že tak vědecké časopisy, a to je takové jako to je nejpopulárnější vlně, a to už tady známe, že je nějakých 300-350 let. Až do celé nedávné doby bylo zvykem to, že ty vědecké časopisy byly něčím, co vlastně je ta vědecká komunita. Pokud byste si chtěli koupit nebo získat přístup k nějakému vědeckému článku, tak to znamenalo, že jste si museli koupit separátní článek, nebo jste museli být předplatitelé toho konkrétního časopisu. Obojí dvojí má nějaké nevýhody. A tou jako zásadní nevýhodou takového přístupu je, že ty články jsou jako velmi drahé.
Když se koukneme na to, kolik takový průměrný článek stojí, tak je to někde mezi 20 a 50 dolary za článek, který vy si kupujete na základě toho, že si přečtete abstrakt. A asi jako tušíte, že abstrakt se píše tak, aby vypadal vždycky trochu zajímavěji než ten článek samotný. To znamená, vy platíte řádově 50 dolarů za text, u kterého vlastně jako nevidíte, jestli to to, co nutně potřebujete. To znamená, že se vám velké množství lidí k těm textům vlastně vůbec nedostane. Jo? A najednou vlastně ta představa vědy jako nějaké soustavné komunikace a vyměňování si nějakých pozic bere docela rychle za své. Protože je to vlastně najednou něco, co je součástí velmi exkluzivního klubu a institucí, které jsou schopny mít dobře udělané masivní předplatné. Vzpomínám, že když jsem byl na stáži v CERNu, tak tam je jako knihovna, kde se můžete kouknout na preprinty vědeckých článků. A CERN se jako velmi zakládal na tom, že lidé, kteří v něm pracují, se k těm důležitým informacím zaprvé dostanou a za druhé se k ním dostanou rychleji a dříve než ti ostatní. To znamená, když jste psali článek vědeckého časopisu, že tak víte, že ta doba recenzí do těch dobrých časopisů často trvá třeba rok nebo dva, no, než vám ten článek vyjde. A pokud máte nějaké místo, kde si ten článek o rok nebo o dva dokážete přečíst dřív, tak máte velkou strategickou výhodu. A máte ji tak velkou, že vlastně vyžerete všechny Nobelovky, protože s vámi jako nikdo nedokáže soupeřit, protože když on se přečte ten váš článek a vymyslí reakci na něj třeba během měsíce, tak někdo, kdo by byl mnohem hloupější než on na to odpověď vymýšlel měsíců 12, tak má stále rok k dobru. A to je vlastně ta situace, kterou že my dobře známe z té scénky s Cinemanem. Jo? To nám nebudete věřit, byli tady před chvílí. A jedním jako z těch faktorů, které vlastně umožní dělat dobrou vědu, tak je přemýšlet nad tím, jestli ji nejsme schopni náhodou tady v téhle rovině trochu otevřít a dát k dispozici větší množství lidí. U některých vědních disciplín ten efekt bude menší. Třeba nevím, jestli si představíte fyziku nebo chemii a imunologii a podobně, tak to jsou vědní disciplíny, které jsou experimentálně extrémně náročné. To prostě potřebujete mít velmi drahé vybavení v laboratoři, pokud chcete jako dělat něco seriózního, nebo potřebujete mít ten CERN. Já prostě CERN si nepořídíte domů, protože to je prostě moc velké, drahé a podobně. Ale jsou vědní disciplíny, které jsou jako podstatně lacinější a ve kterých špičkový výzkum vlastně jako můžete dělat i když byste byli jako mnohem chudší. No, typickým příkladem může být matematika, může to být sociologie, může to být filozofie a může to být informatika. To je spousty disciplín, že samozřejmě najdete experimenty v matematice nebo v informatice, v sociologii, které budou extrémně náročné a prostě nezrealizujete bez jako dostatečného ekonomického zázemí. Ale v principu jsou to disciplíny, které mají jako menší ten, nebo nižší ten finanční práh. A stejně, když se koukáte, tak zjistíte, že tu dominantní produkci stále realizují ti stejní akademici z těch stejných zemích, z jakých vědu dělají už prostě jako desítky let. A ten důvod je ten, že se vždycky říká, literatura je matka výzkumu, a vy pokud se prostě nedostanete k těm dobrým věcem, protože jsou někde zamčené a jsou drahé, tak vy vlastně nemůžete dělat ten špičkový výzkum. Vy jste v situaci, kdy se snažíte dostat do časopisu, který publikuje Mercedes, a zatímco váš konkurent vyvíjí novou verzi Mercedesu, tu starou má k dispozici, tak vy přemýšlíte nad tím, jak by mohl vypadat spalovací motor. Ten režie, kterou musíte do toho vložit, ten čas pro dohledávání, a stejně to nikdy nebude tak dobré, tak jsou takové, že vás vlastně jako z toho vědeckého provozu diskvalifikuje. A protože ta současná věda má spoustu pozoruhodných charakteristik, a jedna z těch charakteristik je, že je skutečně jako propojená a velmi rychle reagující, tak se vlastně jako jeví jako docela dobrý nápad přemýšlet nad tím, jestli
jestli by se to nemohlo nějak změnit. A to nějak změnit, to můžeme vidět v Budapešťské deklaraci 2020, samozřejmě pardon, špatné datum. Budapešťská deklarace je dokument, který vlastně jako první řekl, podívejte se, tady máme nějakou situaci, ve které spousta lidí se snaží získat přístup k vědeckým datům. Spousta lidí se snaží získat přístup k vědeckým informacím. A existuje tu relativně malá skupina lidí, kteří ten přístup skutečně mají. To jsou ty špičkové univerzity, které si můžou nakoupit všechno. A my bychom chtěli najít způsob, jak tyhle věci proměnit. Jak ukázat, že přístup k vědeckým informacím můžou mít skutečně všichni. Já v tom roce 2002, všichni se omlouvám za chybu ve slajdu, byla v Budapešti jako velké setkání open source komunity, která vlastně jako první pojmenovala jakési principy otevřeného přístupu. Říkala, no podívejte se, když chcete dělat vědu, tak byste ji měli dělat otevřeně. Cílem vědy je přispívat k poznání celého lidstva. Věda není jenom otázkou biznesu. A vy byste měli přemýšlet nad tím, že věci, které publikujete, tak budou publikovány pod otevřenou licencí. Tak, aby se k vašim datům, k vašim informacím, k tomu, na co jste přišli, mohl dostat v podstatě každý. A tady ten okamžik na začátku vlastně milénia tak do velké míry proměnil to, jak vypadá současná vědecká politika. Dneska, když se kouknete do třeba evropských strategických dokumentů, tady o tom už dopoledne byla řeč vlastně jako hodně o evropských strategických dokumentech a internetu, tak já možná bych chtěl utroustit několik málo slov o evropských strategických dokumentech a otevřeném přístupu a otevřené vědě. Tak když se koukneme tady do těch dokumentů, tak docela jednoduše zjistíme jako několik důležitých bodů. Zaprvé Evropská unie si velmi dobře uvědomuje to, že většina vědy je financována z veřejných peněz. Různou formou, jako část máte jako státní podporu, část máte nějakou grantovou podporu, třeba grant agentury České republiky, technologické agentury České republiky a podobně. Jo, ale podstatná část vědy je dneska realizována skrze veřejné peníze. A Evropská unie třeba jako velmi silně zdůrazňuje to, že pokud vy děláte vědu za evropské peníze, za peníze evropských daňových poplatníků, tak byste měli být schopni transparentně říct, co je tím vaším výstupem. Jo, to není biznis, který děláte ve svém volném čase, a to je něco, co děláte v rovině zodpovědnosti za druhé a s druhými. A to je vlastně jako velmi, velmi důležitá věc, protože vlastně dneska, když se koukáte na jako velká evropská grantová schémata, tak všichni budou říkat, podívejte se, my rádi přispějeme na špičkovou vědu. A ta věda musí být publikována v časopisech, které mají otevřený přístup. Jo. Ta, jako někdy v tom roce 2002, kdy byla ta Budapešťská deklarace, na ní potom navazují další dvě B, Bedsejda a Berlín, tak ty otevřené časopisy, které umožňovaly třeba jako bezplatné čtení, tak jich bylo skutečně jako minimum. Jo, a za těch 20 let se ta situace jako úplně otočila a dneska to prostě jako jsou úplně, úplně běžné časopisy, které tvoří je vlastně jako těžké čím vyčíslit jako ten podíl na trhu. Jo? Ale jako s trochu nadsázky se dá říct, že zhruba každý druhý časopis je v nějakém ohledu otevřený. A to je třeba jako věc, která jako extrémně mění edukační situaci. Že? Protože vy najednou si jako fanoušci nějaké vědní disciplíny můžete přečíst informace o tom, co se zrovna teď dělá. Můžete si přečíst ty dobré věci. Můžete ty zajímavé vědecké články přenášet do prostředí univerzit, můžete je přenášet do prostředí středních škol, můžete je přenášet do
firem. Ještě před 20 lety byl jako třeba i v informatice jako velký gap mezi vývojem v institucích akademických a vývojem v komerčním sektoru. To je zase jako něco, co už dneska jako tak moc nevidíme, protože ta otevřenost tyhle věci jako dokázala vyhladit. A ukazuje se, že jako jedním z těch rozhodných míst, které tady tu transformaci mají na starosti, které by ji měly provázet, a tak jsou knihovny. Jo, knihovny se kolem toho roku 2002 staly takovým jakýmsi akcelerátorem a místem motivace právě tady těch změn. Změnit uvažování o vědě jako v tomhle ohledu je velmi těžké, že prostě ty věci jsou konzervativní, jsou zvyklí na své časopisy, jsou zvyklí na své postupy a trpí jako spoustou různých předsudků a úvah. Nicméně, jako když se koukneme na to, co s tím rokem 2002 bylo odstartováno, tak dneska že bych chtěl velmi vyzdvihnout třeba Technologickou agenturu České republiky. Jo, Technologická agentura České republiky vlastně říká, podívejte se, my vám dáme peníze jenom tehdy, když vaše výstupy budou pro tu společnost užitečné, jenom tehdy, když budou otevřené a když se ti ostatní budou moci adekvátním způsobem pracovat. Podobně ty jako velké evropské granty. To prostě už vám nedají nic na vědu, která nebude otevřená. A ukazuje se, že ty peníze jsou skutečně jako tím transformativním prvkem vědeckého provozu. A ono to má jako ještě jako velmi důležitý sociální rozměr, protože nevím, do jaké míry my si tak uvědomujeme, ale my tady ve střední Evropě nejsme úplně bohatí. No a to, že nejsme úplně bohatí, se projevuje jako v té vědě jako spoustou věcí. A jedna z těch věcí byla ta, že jsme se nám jako velmi obtížně dostávalo k dobrým vědeckým článkům nebo k dobrým časopisům. A tohle to se vlastně třeba díky nástupu toho otevřeného přístupu a jako postupně mění. A nejenom jako výzkumníci a akademici, ale především studenti mají přístup k mnohem lepším informacím, než k jakým měli přístup třeba před několika málo lety. Což má třeba extrémní vliv na to, jak kvalitní můžou dělat diplomové práce. Jak kvalitní vědu v ní vlastně můžou provozovat. Jakou získají představu o tom, jak vypadá to stávající vědecké poznání. Když přemýšlíte nad tím, jak funguje věda, tak to schéma je takové jako typicky relativně jednoduché, že čtete literaturu a na základě čtení té literatury zjistíte, že tady je nějaká mezera v poznání a tu se snažíte potom tím vlastním vědeckým provozem zaplnit. Ale pokud nevíte, kde je ta mezera v tom poznání a nemáte k dispozici nástroje, jak na to jako přijít, to je hrozně těžké. Protože potom se může stát, že prostě vrazíte do časopisu s tím, že jste objevili kolo a oni vám řeknou, ale vidíte se, tady těch kolů už je 6 a všechny jsou lepší než to vaše. A to je vlastně jako něco, s čím my musíme umět pracovat. A co ta jako Budapešťská deklarace jako postupně začala měnit? A ona hlavně ale dokázala změnit jakýsi jako mindset, že to, co je zadarmo, je nekvalitní, to, co je zadarmo, je takové jako podivínské, je to záležitost nerdů a je to něco, co se nás netýká. A myslím, že ta Budapešťská deklarace je skutečně jako přelomová v tom, že si vlastně postupně začali všichni ve vědě uvědomovat, že ta otevřenost je jako velmi, velmi důležitá a že přináší jako spoustu benefitů. Když se koukneme na to, kam všude se to propsalo, tak to první místo budou jako pravděpodobně knihovny. Že? Knihovny v jednom z těch jako svých konstitučních narrativů konce 19. století a tak měly sloužit jako místo, které odstraňuje chudobu ve společnosti, ale ne chudobu ve smyslu jako materiálním, ale chudobu ve smyslu přístupu k informacím. Když budete číst Masaryka, tak Masaryka je to jako krásně vidět, má jako krásné texty o tom, jaké ty knihovny ta společnost potřebuje. To jsou ty texty z konce 19. století. A no, z druhé poloviny 19. století, ať nevíme spory o to, kde jsou ty konce. A je to vlastně jako to místo, které spoustě těm institucí vlastně vůbec jako zajišťuje jakýsi
přístup k tomu, co to vlastně znamená otevřený přístup. A jenom jako co tím myslím. A knihovny jsou pro nás stále místem, kam přicházíme pro informace. Kam přijdeme a není to ten depozitář, ale máme tam toho knihovníka a říkáme mu, ty Františku, prosím tě, já bych potřeboval něco o... Nebo potřeba bych najít literaturu, potřeba bych pomoct s tím, jak najít časopis, do kterého bych mohl strčit tady tu studii. Jo, a ty knihovny nám v tomhle tom jako dokážou pomoct a myslím si, že oni jsou z hlediska těch institucí vlastně dneska jako úplně nejdál v tom otevřeném přístupu. Myslím si, že i knihovny u nás, ty akademické, vědecké, tak jsou v tomhle ohledu jako vysoce profesionalizované a lze říci, že to je to místo, kde se otevřený přístup jako skutečně velmi aktivně realizuje. Ty knihovny jsou zároveň, že tam plní tu sociální funkci, že jako dávají ty informace co nejširší množství lidí. My dneska řešíme, jakým způsobem třeba propojit klasické knihovny s fyzickým fondem, který tady vidíte na tom staromilském obrázku z nějaké pracovny před sebou, třeba s knihovnama digitální. A třeba tady na Filozofické fakultě v Brně, tak Filozofická fakulta má krásnou, architektonicky vybroušenou budovu od pana architekta Kuby, kde má ten fond fyzický, ale vedle toho disponuje vlastní digitální knihovnou. Jakým způsobem tyhle vlastně propojit, to není úplně jednoduché, ale vlastně klíčová je ta optika té poskytované služby. Knihovna je místo, které zprostředkovává informace a čím víc těch informací bude k dispozici, čím víc budou otevřené, tím větší je šance, že ta knihovna poskytne těm akademikům, studentům, ale i lidem zvenku vlastně ten kvalitní informační servis. Bude schopná dostat té své funkce do zprostředkovatele informací. Zprostředkovatele informací ne ve smyslu sedmý regál a čtvrtá polička, ale ve smyslu skutečně jako promyšleného uspořádávání informací a jejich předávání právě té odborné komunitě. A vedle toho je tady příběh vydavatelských domů. A totiž, kdybychom se zase vrátili k tomu, jak funguje akademické prostředí, tak bychom mohli říci, že vy, když jste vědec a chcete publikovat v nějakém časopise, tak vlastně, co je to, co musíte zvažovat? A ukazuje se, že zvažujete vlastně jako relativně málo parametrů. Říkáte si, i ten časopis, který vydává podobné studie, jakým se věnuju já, může tam taky začít článek obstát, jak to má být dlouhé a podobně. A pak řešíte otázku, je ten časopis takový, že dává možnost mi tam publikovat zadarmo, nebo za to musím zaplatit? No, publikuju v jednom časopise i 1500 švýcarských franků za to, že on tam vydají, protože mi tam vydají 15-stránkovou studii. Takže prostě jdete bez grantu a bez grantu prostě těžko zaplatíte. A vzáte rovina těch poplatků a pak to může být ta rovina té otevřenosti. A vlastně se ukazuje, že právě ta vydavatelství jsou předmětem jako poměrně velké společenské kritiky, že? Protože se tady říká, no podívejte se, oni vlastně využívají toho, že jsou v nějakých databázích, že jsou to ty nejkvalitnější časopisy, vydavatelství vydávající ty nejkvalitnější časopisy, protože časopisy jsou v vědeckém sektoru seřazeny tak, že máte ty, které jsou uvedeny ve Web of Science, Q1, Q2, Q3, Q4, v kvartilech, a potom jsou to ty ostatní, doposud jaksi bez impact faktoru, pak jsou to články ve Scopusu, a pak jsou to články v Erich Plus, a pak už je konec světa. Jo, a vy, pokud chcete jako publikovat dobré studie, chcete, aby vás někdo citoval, a aby jste z toho měli jako ten akademický profit, to bylo jako prestižní a kvalitní, tak prostě musíte jít do těch dobrých časopisů a ty dobré časopisy si ne vždy, a velmi často jako vybírají velké a velmi tvrdé poplatky. A to je třeba jako předmětem jako velké diskuze, kdo má být zdrojem toho placení. Jo, jestli to má být tak, jak to fungovalo před 20 lety, že jsou to ti uživatelé,
A říkám, hele, autoři, jsme rádi, že tady nám píšete, protože nám tváříte ten biznis. A nebo jestli to mají být ti, nebo jestli to mají být ti uživatelé, a nebo jestli je to něco mezi. To, co já vnímám jako velmi takové jako citlivé, a tak je to, že tady ty vydavatelské domy vlastně získávají za relativně málo práce a velké prostředky z toho veřejného sektoru. Protože když potřebujete mít grant a výzkumný, tak z něj typicky kolik? 5, 10, 15% utratíte jenom za poplatky časopisů. Jo, jenom za to, že vám budou utiskovat ty studie, které vy vytváříte. A existuje jako poměrně netriviální snaha komunity vědců tady tu praxi jako měnit, a protože ty časopisy poplatky jsou skutečně jako novou formou té bariéry. Když si vzpomenete, co jsme říkali tady o Budapešti, kde Budapešť vlastně odbourala tu bariéru na straně těch nejchudších studentů akademiků, ale vy najednou sice jako můžete konstruovat ten Mercedes, ale nemáte ty peníze na to, abyste ho dali do toho dobrého časopisu. A pak ten Mercedes nabízíte prostě někde v autobazaru, tam jsou rádi, že se zlepšuje kvalita autobazaru, ale vám to úplně moc neprospívá. Jako vytvořila se tady jako nějaká nová forma bariéry, se kterou budeme muset velmi pečlivě pracovat, a která se ten vědecký provoz určitým způsobem transformuje a proměňuje také. A s tím asi souvisí to, jakým způsobem my tu otevřenost těch zdrojů můžeme zajišťovat. Existuje v úplný se s něco, čemu se říkají jako barevné cesty. Každá z těch cest vlastně jako nabízí nějakou vlastní jako perspektivu toho, jak vypadá otevřenost. A pravděpodobně nejznámější jsou ty první dvě. A ta zelená cesta říká, nechte to na autorovi. Nechte ten časopis, ať si klidně nechává platit od čtenářů. Ta otevřenost má být spojena s tím, že ten autor ten svůj článek, který pošel do časopisu, si strčí tam na ResearchGate, Akademia Edu, na svůj web, blog, do nějakého repozitáře, kamkoliv. A ta přístupnost je vlastně zajištěna skrze tady tu aktivitu toho autora. To znamená, je to jako cesta, kdy ty časopisy říkají, my si necháváme platit za to, jak je to jako hezké, vysázené, barevné, někam to dodáváme tištěně, nebo k tomu nabízíme nějaký servis navíc, necháváme si za to platit od těch čtenářů, ale ten autor má možnost si typicky graficky třeba nezpracovanou verzi toho článku někde zveřejnit. Což je pro ty autory vlastně jako velmi důležité, protože když píšete článek, tak ho píšete ze tří důvodů. Že? Zaprvé chcete způsobit nějaké veřejné dobro, přispět ke světovému poznání a spoustu těch jako bohulibých účelů. A druhá rovina, kterou sledujete, je, že chcete mít tu publikaci v tom dobrém časopise. A třetí rovina, kterou sledujete, je, že chcete, aby vás někdo citoval. A aby vás někdo četl. Aby ten váš článek měl impact nejenom jeden napsaný v časopise, ale skutečně jako zasahoval tu odbornou, technickou, společenskou část společnosti. A to je vlastně něco, co ta zelená cesta do nějaké míry umožňuje. No, to znamená, že ten článek není tak hezky vysázený a každý si může přičíst si obsah, může na ní reagovat a dá se s ním jak pracovat. A to je jako cesta, která jako byla docela populární někdy jako na začátku. A dneska se od ní jako čím dál tím více vstupuje. A jaksi dominantní je ten zlatý přístup. A ten zlatý přístup, to je to, o čem já už jsem mluvil. Jo? To znamená, vy jako autor napíšete text, odevzdáte ho do redakce, on projde recenzním řízením a vy pak zaplatíte těch 500 až 1500 švýcarských franků, současně se platí ještě mnohem, mnohem víc. A jo, protože vy jako autor a jako instituce na to máte, získáte potom ty peníze, získáte nějak jako zpětně z rozpočtu za vědecký výkon a podobně. A ti čtenáři to mají hezky vysázené a mají to zadarmo. To je dneska ta vlastně jako nejrazenější a nejdominantnější část
otevřeného přístupu a i protože vlastně něčím jako seriózní a seriózní strukturovaná a systematická. Ta jiná nevýhoda spočívá v tom, že abyste takhle mohli postupovat, tak potřebujete mít buď zázemí dobrého projektu, anebo zázemí instituce, která si může dovolit třeba několik let postrádat tady za ty jednotlivé autory jako netriviálně velké částky, než si to zvrátí do rozpočtu. To znamená, je to sociálně exkluzivní přístup. A třetí varianta, to je vlastně asi jako ta ideální, a to znamená platinová cesta. A platinová cesta říká, no podívejte se, ty poplatky bychom neměli vybírat ani od čtenářů, ani od autorů, a ten časopis by vlastně jako měl být na obou stranách bezplatný. Teď je otázka, jako z čeho ten časopis bude žít, no a časopis té platinové cesty říkají, no může žít vlastně ze dvou zdrojů. Buď to vydává nějaká vědecká instituce, a ta vědecká instituce je ta, která vlastně říká, no my chceme vydávat takhle prestižní časopis, přes ten časopis se spojeme s těmi akademiky, získáváme tím nějaký sociální kapitál a podobně. A nebo to může být věc, která je řešena nějaké jako grantové, může třeba stát, dává nějaké peníze, aby vycházely nějaké časopisy, protože prostě vydávat něco na svém území je z různých důvodů prestižní, ale vlastně ani pro čtenáře, ani pro autory tam vlastně nevzniká žádná bariéra. No a pak je tady takzvaná černá cesta, což asi jak tušíte, tak je takový jako, když řeknu pirátský přístup, tak to bude znít jako politicky problematické, jo? Ale ta cesta je nesená myšlenkou, že prostě ti vydavatelé jsou lumpové, berou si těch peněz příliš mnoho, a tak prostě je nejlepší, když jim to jako vycucneme a někde to zveřejníme. Asi znáte projekty, jako je LibGen a SciHub, SciHub na vědecké články, LibGen na knížky, kde vlastně jako najdete texty, které jsou typicky chráněné licencí, taky najdete, že si můžete stáhnout zdarma. No, všimněte si, autoři jsou ti, kterým to nevadí, vydavatelé jsou ti, kterým to samozřejmě jako vadí a které to zlobí. Jo, je otázka jako poměrně široké etické diskuze, jestli je takový postup správný. Otázkou právní diskuze to není, protože ten postup je prostě nelegální. A když se koukneme na to, s čím se vlastně to publikování v otevřeném přístupu musí vypořádat, tak lze hovořit o jakési sadě předsudků, které akademici mají vůči časopisům, které nabízejí právě ten otevřený přístup. Ten první nejvýraznější předsudek je spojený s něčím, co právě po tom roce 2002 začalo být jako velmi aktuální, to jsou predátorská nakladatelství. Já prostě pokud jsem nakladatel a dostanu se do nějaké té databáze, která mi zajišťuje ten společenský vliv, takže prostě ty čárky publikační budou cené, tak můžu vsadit na business model, který bude říkat, no, jak já můžu postupovat? Ne, já budu postupovat tak, že si budu vybírat poměrně vysoké poplatky od autorů, a z těch poplatků nebudu financovat recenzní řízení. A ta recenzní řízení typicky budu jenom předstírat. Jo, to znamená, vy pošlete článek do takového časopisu a typicky se vám vrátí za dva dny s tím, že vážený pane profesore, skvělý text, báječné, prosím jenom zkontrolujte, jestli a nadpis plně odpovídá obsahu článku a doporučujeme v závěru zdůraznit implikace, to, co z toho plyne. Jo, a máte takhle jako nachystanou generickou odpověď a tu vlastně to posíláte všem. Jo, znamená, nemusíte platit recenzenty, musíte organizovat recenzenty, nemusíte se to sledovat a jste schopni ten článek během týdne někomu vydat. Když se kouknete na tak vypadá reálný vědecký provoz, tak to je věc, která by mohla být pro ty akademiky velmi, velmi lákavá. Protože vy prostě máte nějaký grant, tam si víte, že něco napublikujete a ty to nikde nechtějí. A máte ty peníze na ty publikační poplatky, máte ten článek, který nikde nechtějí a máte tady možnost to někde takhle jako udat. A ty pirátské
No, predátorské časopisy. Predátorské časopisy jsou jako velký nešvar na vědě, protože tam zřejmě neprobíhá to recenzní řízení a není tam nějak zajištěná kvalita těch textů. Zná, každý tam může vlastně vydat cokoliv. A to může být jako problematické. To, co je jako trochu nešikovné, je, že my v současné době už nemáme k dispozici žádný jako jasný seznam všech predátorských časopisů, že ta jako míra toho predátorství může být jako různá. Jako vydefinovat tu kategorii může být složité a náročné. A pokud jako akademik v takovém časopise publikujete, tak je to něco, co vám tu kariéru může jako naopak jako potom jako v různých situacích jako velmi výrazně a přibrzit. Druhý předsudek, na který se tady jako často naráží, tak je to, že lidé mají pocit, že když je ten článek otevřený, tak vám ho jako každý může ukrást. Jo, a vlastně nedokážou rozlišit mezi majetkovým autorským právem, že které by jako autor logicky nemáte, a mezi osobnostním autorským právem, tím podpisem, který si tam uchováváte. A pak existuje představa, že ty otevřené časopisy jsou méně kvalitní, což v obecnosti není vůbec pravda. A když jsme se koukli na ty jako výzvy a možnosti, které tady jsou, a tak se jako určitě ukazuje to, že ta otevřenost, v ideálním případě skrz tu platinovou cestu, tak má jako velký význam. Umožňuje totiž do vědy a přitáhnout i výzkumníky, studenty nebo lidi mimo akademický sektor, kteří mohou říct něco jako zajímavého. V téhle situaci si vždycky vzpomenu na to jako soupeření Číny nebo čínských univerzit a amerických univerzit. Jo? A v Číně bylo také jako populární říkat, podívejte se, Amerika má 270 milionů obyvatel, my máme 1,2 miliardy, jo, naše univerzity budou kvalitnější, protože si vybíráme z té 1,2 miliardy a to prostě jako ten výběrový efekt bude rozhodující. No a Američané se na tím světu usmívají a říkají, no ale podívejte se, my si vybíráme studenty z těch 8 miliard lidí na celém světě. A neznamená to, že by tam všechny ty národy byly proporcionálně stejně zastoupené, a že pokud jste dobří, tak máte vždycky tu šanci a možnost tam jít. A pokud vám v tom jako nebrání nějaké další společenské bariéry. A to, co já vnímám jako velmi silné, je to, že dokážeme na té vědy dostávat jako mnohem víc lidí, dokážeme velmi zlepšovat badatelskou činnost na úrovni těch juniorních výzkumníků, na úrovni pregraduálních a postgraduálních studentů. A to vlastně znamená, že dokážeme tu vědu jako celek velmi výrazně akcelerovat, protože prostě rozšiřujeme to množství těch lidí, kteří se učí na těch kvalitních cenných datech. A když se koukáme do databází, tak docela jednoduše zjistíme, že dobrá věda to dneska není záležitost velkou samotářů. Jo, máte pár geniálních duchů, kteří dokážou jako publikovat a velkou část věcí sami. Ale ti jako, jo, a prostě ta běžná věda, to je prostě záležitost často autorských kolektivů, protože prostě jinak to dělat nemůžete. A ta otevřenost je vlastně jako velmi důležitá. A já bych chtěl zmínit ještě dva důležité aspekty otevřenosti, a než mi vyprší čas a než ještě jako zkusím přeskákat dalším slajdu. Ten první je ten, že až do nedávna jsme vlastně, nebo ta typická publikace v časopisech byla taková, že jste poslali článek, někdo po vás přečetl, dal vám zpětnou vazbu skrze recenzní řízení. Dneska typicky posíláte i zdrojová data. To znamená, jste schopni dělat mnohem lepší recenzní řízení, protože vidíte do těch zdrojových dat. Za prvé. A za druhé, to mnohem jako, no to vnímám jako velmi cenné, je, že vy z těch výzkumných dat nikdy nevytěžíte všechno. A najednou tady jako vznikla třeba jako úplně nová jako vědní disciplína, kdy metodologické přístupy, kdy vy dokážete jako vzít ty datasety z nejrůznějších studií a prohnat nad nimi nějakou novou statistickou nějaký proceduru. Jo, to znamená, jste schopni dělat metastudie, říct, tady jsou 300 studií, které něco řeší,
já to umím statisticky si z ty datasety zpracovat je a vyzískat z toho řádově kvalitnější, řádově hlubší poznání o té dané problematice. Jsem schopný dělat jako sekundární analýzu těch dat, to znamená vytěžovat z nich věci, které ti ostatní vytěžovali. Jo. A ten je jako obrovský benefit. No, což třeba u kvalitativních metod je takový, že z třeba rozhovorů vytěžíte 2-3% a zbytek zůstane nevyužit. A tady to dokážete jako dobře popsat, dobře zveřejnit a dobře publikovat, což se ty časopisy dneska snaží, tak tohle z toho dokážou jako dělat jako řádově lépe a lépe a efektivněji. To znamená, tohle z toho je jako jedna z těch věcí, které jako umožňují vlastně jako měnit charakter vědy a to jak ve vztahu k extrémnímu nárostu kvality, tak i v rovině získávání úplně jako nových metodologických přístupů a perspektiv. A pardon, že už tak jako přeskakuju někam k závěru, protože můj čas se pomalu chýlí. A to, co bych chtěl možná jako v závěru zdůraznit, je to, že ta otevřenost postupně začíná významně měnit jako úplně charakter toho vědeckého provozu. To, jakým způsobem jsme si navykli získávat informace, jakým způsobem jsme se navykli je publikovat, jakým způsobem je zpracováváme, jakým způsobem je i strukturujeme. Před 20 lety tady jako nebyl třeba žádný jako silný úzus na to, jak mají vypadat jako empirické výzkumné články. Každý si to dělal tak nějak od srdíčka, nebo ty jednotlivé časopisy měly nějaké své normy a podle těch se postupovalo. Dneska jako výzkumný článek v jiné struktuře než IMRAD, to znamená teoretické introduction, popis metod, výsledky, analýza výsledků a nějaké diskuze s další literaturou a případně nějaké uzavření a implikace toho výsledku, tak na takové články nenarazíte. No, nebo v úplně jako bizarních časopisech. A ta IMRAD struktura je jako něco, co totiž umožňuje, že kdybyste potřebovali číst jeden nebo dva články, tak tu IMRAD strukturu k ničemu nepotřebujete. A ve chvíli očekáváte, že ta otevřenost vám umožní sledovat desítky a stovky textů, tak je to něco, co vám, nebo co tomu čtenáři, extrémně usnadní ten přístup. Když bychom se ještě koukli do té jako budapešťské iniciativy, tak jsem se třeba zdůraznil to, že součástí, že otevřenost nemá být jenom jako záležitostí nějaké formy, jo? Že když řeknu, tady je skvělý dataset, skvělý článek nebo skvělý software a já říkám, že to je otevřené, tak to nestačí. Ta otevřenost musí být spojená s tím, že se snažím, aby byla nejenom de jure, ale aby byla de facto. To znamená, aby ty věci byly strukturované tak, aby s nimi ti druzí mohli pracovat, aby byly dobře popsány, aby tam byla kvalitní metadata, aby ta byla uložena v dobrých repozitářích, aby ty vaše články hezky na ta data odkazovaly, aby vznikaly jako speciální repozitáře právě tady na ten typ dat s nějakým specifickým popisem možností vyhledávání. Protože no, když tohle to dokážeme zajistit, můžeme dělat jako ty věci, jako jsou ty metaanalýzy nebo ty analýzy těch sekundárních dat. Protože nějak se k tomu jako nikdo nedostane. A s tím souvisí teď jako velmi populární věc, která mi přijde taková jako sympatická tady v evropském prostředí, kdy my začínáme postupně vytvářet něco, čemu se říká výzkumné infrastruktury. A cílem výzkumné infrastruktury je vytvořit nějakou jednu databázi s jedním způsobem a práce s daty, s jedním vyhledávacím rozhraním, s jednou sadou nějakých jako nástrojů na práci s informacemi, která by vlastně umožnila pracovat s digitálními objekty napříč institucemi, státy a často i vědními disciplínami. To znamená, že pokud se rozhodnete, že se chcete věnovat něčemu modernímu umění, tak je snaha mít tady v rámci nějaké evropské infrastruktury databázy těch
uměleckých artefaktů, které jsou určitým způsobem popsány a vy nejenom nemusíte jako tahle dat na 40 různých místech po každé jinak popsána, jo, protože pak vlastně to tu náročnou datovou vědu dělat nemůžete, že to vám jako ten popis neumožní, jo, ale jako ty infrastruktury se právě jako snaží o to, aby se tohle dokázali standardizovat, unifikovat a vlastně vytvářet prostor pro nové chápání a nové fungování ve vědě. Nejenom se dokážete jako věci koukat na mnohem větší soubory dat, dělat nad těmi mnohem zajímavější analýzy a to je něco, co bychom rádi v tom vědeckém provozu podporovali. A ten otevřený přístup tohle hledu, který vlastně jako úplně mění charakter jak tvorby těch vědeckých dat, tak jejich produkce, uchovávání, zpřístupňování, ale mění i ty jednotlivé metody. Jo, to znamená, filozofická taková hloupost, jako je otevřený přístup k vědeckým datům, kdyby si řekl, to stejně někde ukradu, nebo dočtu, nebo najdu v knihovně, nebo něco takového, tak skutečně jako úplně mění charakter toho, co jsme byli zvyklí označovat tady v našem occidentálním kulturním prostoru jako vědu. Tak a vidím, že je 14.45, takže vám děkuju za pozornost, vám si nějaké věci přeskákal a teď asi prostě pro nějakou diskuzi, komentáře, připomínky a podobně. Pokud nic mít nebudete, tak já budu ještě mluvit. Tak tím vás nechci... Ne, Dominik by se měl asi přihlásit taky o slovo, pokud vyřešil svoje problémy se zvukem. Výborně, tak vyřešil. Já děkuji za přednášku, předávám slovo zpět Dominikovi a omlouvám se za ty zmatky se jménem Michalovi a za poměrně vulgární tykání, ale takže snad to bylo všechno v pořádku. Tak Dominiku, je to tvoje. No, díky moc, Ondro. Pokud nemá nikdo otázky, tak můžeme tomu dát ještě 4-5 minutek na dotažení toho, co byste chtěl ještě říct. Musím jenom chtěl říct, že to tykání jméno, to je úplně v pořádku, takže to ničemu nevadí. Tady jenom v chatu, že já jsem pracoval s takovými těma jako datama a si říkají ty časopisy, tak děkuju za přepočet švýcarského franku a určitě euro nebo dolary si dohledat a dohled umí případně téměř asi každý. A je možná jenom pokud vás napadnou nějaké dotazy, tak já v tu chvíli ukončím. Ale to, co mi přijde vlastně jako extrémně zajímavé, je to, že ten otevřený přístup je fenomén, který nám umožňuje úplně jiným způsobem řešit nebo realizovat činnosti, na které jsme byli vlastně jako stovky let zvyklí. A vlastně nevím, jestli je to jako úplně jako jednoduché na uvědomění si, jako co to jako konkrétně prakticky znamená. Ale a tady vlastně jako stojíme v situaci, že my si často techniku představujeme jako takovou jako drobné vylepšování nějakých jako stávajících problémů. Jo, máme, když se dává příklad z auty, jo, máme prostě jako automobil a teď vlastně jako máme představu, že ta technika je něco, co udělá efektivnější motor, menší výfuk, pohodlnější sedadla. Ale to, co dokázal udělat ten otevřený přístup, to není jako parametrická změna. To není, to nejsou lehčí kola a efektivnější spalovací motor. To je jako úplně změna myšlenkového paradigmatu. A tu změnu myšlenkového paradigmatu bychom si jako mohli představit jako hodně tak, jako kdybychom si najednou dokázali představit, že bychom mohli žít ve městě bez aut a začali ta města architektonicky uspořádávat tak, aby nedávalo smysl tam ta auta vůbec mít. Jo, to znamená, jako najednou budeme mít ten fenomén toho města, který je tady s námi, že Jacques Le Goff by řekl od začátku středověku, jiní historici by řekli, no, města už tady máme, že 4000 let před naším letopočtem, záleží na čemu říkáte město, jaké má charakteristiky.
Jo, a něco se tady někde mezi, řekněme, 1000 a 7000 lety a my to najednou jako uděláme úplně jinak. A myslím si, že ten otevřený přístup ve vědě má právě charakter tady té jako úplně radikální změny. Skutečně jako neměníme drobně nějaký parametr, ale úplně měníme fungování té vědy jako takové. A její strukturace, to, koho do ní pouštíme a nepouštíme. Erwin Schrödinger, kterého znáte, že je ze Schrödingerovou rovnicí a Schrödingerovou kočkou, a tak když si napsal takový text, za kterém říkal, že my se musíme mít jako velmi na pozoru, aby se z vědy nestala záležitost několika málo excentrických starců, protože potom ta věda velmi rychle vymře. A myslím si, že ten otevřený přístup je vlastně jako extrémně zajímavý impuls k tomu, jak věda může fungovat, protože tady ten rozměr těch excentrických starců někam vytlačuje a vytváří naopak jako prostor pro to, aby se do té vědy zapojovalo mnohem víc lidí, aby spolu dokázali mnohem lépe spolupracovat, aby dokázali ty věci jako číst, aby dokázali pouštět mnohem víc do praxe. No, je to jako služit jako velký transformativní prvek, který mi možná takhle jako na té 20. časové škále mám pocit, že to jako pomalé změny a všechny ty bariéry a podobně, ale je to jako služit jako zásadní změna, pro mě jako jedna z největších změn, která vlastně jako ta myšlenka otevřeného přístupu jako takového ve společnosti přinesla a vytvořila jakkoliv, že Linux a open source nástroje jsou něčím jako dostupnější, tak si myslím, že tady ta změna možná jako myšlenková je ještě jako výraznější a silnější. Tak ten vlastně jako na doplnění, jinak už je 14.50, tak já možná ještě se jednou zeptám, jestli někdo píše zprávu, tak bude nějaký dotaz a nebo komentář. Když tak možnost pro poslední dotaz. Se ptejte. No, je tady komentář s intelektuálním kolonialismem. To je jako hrozně zajímavá věc a myslím si, že to je věc, kterou jako zažíváme jako v mnoha ohledech. Ty americké časopisy jsou samozřejmě jako ty jako v úzovkách nejlepší, ale my ho zažíváme i třeba v tom, že využíváme v podstatě jako všichni jako americkou strukturu nástrojů. A studentům říkám za domácí úkol běžte na Baidu.com. Baidu.com je čínská kopie Google. A představte si, že se ve škole učíte takové ty řeči o velké čínské kultuře, dlouhé tradici, specifickém jazyce, co všechno objevili dříve než my, je všechno hezké. Ale co se děje s tím jejich jako způsobem myšlení, když se kouknete na Baidu.com? Oni prostě jako nakopírovali Google 1:1, včetně Street View a map a vlastně najednou ten specifický způsob myšlení, který je spojený s tím jazykem, se strukturací světa a podobně, tak ten svůj oni úplně jako odvrhují a teď se snaží ta čínská slova nacpat do té euroamerické formy. Ten intelektuální kolonialismus je extrémně silný právě třeba v rovině nástrojů, se kterými používáme, nebo které používáme, protože to, jaké máme k dispozici nástroje, implikuje to, jaké problémy budeme řešit a jakým způsobem budeme řešit. To znamená ten rozměr, že s vámi souhlasím a zároveň si myslím, že ten rozměr ještě mnohem, mnohem větší a širší. Tak jo, super, klidně napište, Michale, do komentáře nějaký kontakt na vás, kdyby vás třeba lidi mohli zastihnout, kdyby se chtěli ještě něco doptat, případně něco takového. Já děkuju, pošlu do komentářů kontakt a jinak moc děkuju za prostor a těším se zase někdy na viděnou. Super, děkuji moc, tak se mějte hezky. Na shledanou.